Okay. Stopro. Kuky se tam hejbe. A jo! No, to jsme my. Je. No tak to bude úžasný. To tam bude slyšet, že jo? Prostě nežer. Nech mi ho tady. Cheers. Tak ahoj, čus. Vítejte u našeho historicky prvního vlogu na YouTube. A dneska to bude o tom, jak jsme jeli do Liverpoolu za Beatles a poznat nový město. Chceme se s váma hlavně podělit o ty místa, které jsme tam viděli, co jsme zažili a třeba si z toho vezmete i nějaký tipy, až tam pojedete vy. Yes. Řekla jsi všechno. Řekla jsi to krásně. OK, takže náš trip do Liverpoolu jsme začali brzo ráno, asi tak hodně brzo, nějak kolem 5 ráno si myslím. No já jsem stávala asi v 5:10. A bylo to kvůli tomu, že jsme museli stihnout autobus, který nám tady jel jako našeho autobusáku v Manchesteru asi v 7 ráno. Aby jsme si užili ten Liverpool na plný koule a co nejdýl. Takže jsme vyrazili ještě za tmy a bylo to super z toho důvodu, protože když jsme jeli tím autobusem, tak jsme dělali nádherný východ slunce, který střílel přes ty anglický pole, přes tu mlhu a to byl jako úžasný teda pohled. Tím, že tam dorazíte ráno, tak máte i hlavně hrozně velkou výhodu v tom, že to město ještě není zaplavený lidma, turistama a máte čas si prohlídnout ty památky úplně v klidu, pořídit fotky, které chcete. A ten autobus vás doveze přímo do centra, k Hilton Hotel, který je kousíček od Alberto, což je vlastně už přístav u řeky, která se vlévá do moře. Jak to je skoro u toho moře, tak tam je hrozně vzdušno, hrozně tam fouká. Ale je tam na druhou stranu krásný vzduch, takže to bylo super. Čus, čau. Tak jsme taky přijeli do Liverpoolu. Jsme tady 5 minut a už jsme zamilovaní. Je to tady super. Tamhle vzadu, tam je místo, kam přijíždí všechny autobusy, takže tam jsme teďka přijeli a jdeme tady oblídnout. A mám takový pocit, že tamhle všude jsou kanály, takže tam pro prvně, protože chceme vidět prostě vodu. A vy půjdete s náma, tak pojďte. Když jsme tam přijeli ráno hnedka, aby se to bylo na autobus, tak hnedka z Peru jsme byli úplně zaražený tím, jak tam je nádherný, jak tam je strašně fresh. Možná to bylo tím, že bylo brzo ráno a všechno se jako probouzelo, nebo nevím, ale bylo to fakt nádherný a my jsme se hnedka zamilovali do toho města, což bylo fajn. A to je absolutně nádherný teda. Chceme podívat, já jsem teda moc nesledoval, jak teda to v Liverpoolu probíhá, ale v Arbedox, myslím, že tam jsou ty sochy vlastně. Teď se na to budeme podívat. Vypadá to neskutečně. Co na to říká Luzka? Já jsem zamilovaná. Já jsem taky zamilovaný, taky nevím o tom. No takže první to, co jsme chtěli hlavně vidět, tak byl přístav. A chtěli jsme si stihnout nafotit hlavně fotky u Beatles Walk, což jsou vlastně sochy Beatles. Což jsme stihli tak nějak akorát, protože před tou 9 tam přijel zrovna německý autobus s turistama a ty tam strávili snad 30 minut focením, takže my jsme je zrovna chytli, jsme se šli znova projít a až potom jsme tam krásně se jako střetli, my jsme už zdaleka viděli prostě ty sochy a už jsem byl úplně nadšený z toho, že tam prostě byl Beatles a už naproti nám šli prostě německý turisti, kteří měli ten samý plán prostě tam jako jít. Jak se stalo to, co jsme očekávali, nebo jsem očekával, že na té 4 sochy těch Beatles jsou tamhle u radnice, tak tam je front jako blázen.
Ale super, jsme vychytali počasí úplně nádherně. Svítí sluníčko, ale jsou 4 stupně, takže... Jak nic, tamhle je radnice. Liverpoolská. A hnedka pod tím, tam jsou ty sochy, kde je ta hromada lidí. Takže na to si počkáme potom. Samozřejmě, že máme vymyšlený outfit prostě u soch, takže to pak nějak spunktujeme. Takže my se budeme snažit nějak prorvat se mezi ty lidi, no. Davový šílenství není naše parketa úplně. Proto jsme tady, tak že jo. Je to docela těžký. Mluvit na video. A tady jsou... A nebylo by to bez německých turistů, že ano? Budeme muset hodně jako počkat, aby jsme se tady vystáli tu frontu. I wanna be your lover, baby, I wanna be your man. Okay, yes, sorry. Da, da, da. Da, da, da. Takže jsme si počkali, v klidu jsme si to tam prošli, oni odešli a pak jsme měli trošku čas si to tam nafotit. Když jsme dorazili k těm sochám, tak jsme jakoby chvilku se procházeli kolem těch doků, což bylo krásný prostě vidět. Z nějakého důvodu. A to jsme ještě nevěděli, co přijde. My jsme byli v tu chvíli hrozně šťastný, že prostě svítí sluníčko a že jsme chytili hrozně moc dobře počasí. Jenže počasí v Anglii funguje trošku jinak. I když máte chvíli radost, že svítí sluníčko, za 10 minut bude totální bouřka, pršet, takže určitě přibalit aspoň čepici nebo pořádnou mikinu. Což my jsme měli, protože Jsme prostě ostřílení Angličani. vybavený. Na Liverpoolu se mi fakt nejvíc líbilo asi to centrum toho přístavu z Beatles, kde jsou ty vysoký budovy a širý moře, výlet na širý moře, což je úplně nádherný. No k našemu štěstí je prostě to centrum Liverpoolu hrozně jakoby relativně malý. A když jsme na to měli jenom jeden den, tak jsme měli dost dobrou šanci prostě oběhnout všechno, co jsme potřebovali. A hnedka po těch Beatles Walks jsme dostali hlad, měli jsme být na snídani. Jo, myslím, že jsme neměli snídani, no. Takže začal brutální hunt po nějaký stylový kavárně. Z nějakého důvodu to samozřejmě vyhrála zase Costa, že... Tady to máte. Jsme opustili Costu. Tak a jen co jsme vylezli ven, tak začalo pršet a je strašná zima. Teďka jdeme Na Cavern Club. Což je? To všichni víte. Já to asi to třeba nevěděl. Je to první klub, kde prostě Beatles hráli svůj první gig ever. Ale v Liverpoolu naposled hráli v roce 1965. A šli jsme, něco jsme natáčeli a pak jsme za rohem. V tu chvíli jak jsem to hledal, tak pro mě každý dveře s Beatlesákama byl ten Cavern Club, prostě jsem to hledal tak strašně moc, jsem to viděl všude. A první, co jsme něco takového našli, tak byl takový krámek. Beatles Shop prostě. Právě se nacházíme na Temple Court a jsme na honu za Cavern Clubem. A už jsme blízko. Protože jsou tady všude Beatles. A kluby a bary a irský kluby. A jsme si mysleli, že to tady musí být hrozně hezký večer nebo na Vánoce, protože to tady světýlka. Tady nade mnou všude jsou světýlka. A tady Beatles Shop. Věci z Beatles, takže tam najdete od placek až po plakáty, až po jejich nástroje, desky, vinily, alba, trička, no. Prostě pokud jste fanoušek Beatles, tak tam určitě doražte, nebo určitě to tam navštivte, protože nebudete zklamaný. A jsou tam třeba i kulisy nebo takové rekvizity podepsaný od Ringa a podpisy prostě fanoušků, že tam byli kdy a kde a odkud a tak. No, prostě je to takový hezký, dýchne to na vás takovou tou historií a tradicí a hudebníma fanouškama. No ale? Ne, tak jsme natočili jsme tam taky jedno video a vylezli jsme z toho krámku a už to bylo jasný, jako kudy máme jít, že jo. Pak to prostě přišlo, no. Tady začíná brutální ples, tady už začíná, že je Beatles a tam je ten klub, takže se na něj podívat.
Myslím, že to je ono, ale jo. Tamhle vidíš kave. Byl jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat. Oba jsme koukali na nějaký fotky toho Cavern Clubu předtím. Na život to prostě stejně má úplně jiný feeling. Je to takový hodně v rohu, není to jakoby, že by tam byl obrovský prostě vchod do toho klubu a bylo by jednoznačný, že to je prostě ten nejlepší klub na světě, že jo? Ale to je prostě takový jako mimochodem vchod. A je tam takový neonový nápis nahoře Cavern Club. Jsme do klubu. Jsme neon signs, Cavern Club. Yes! Půjdeme se dovnitř? Jestli můžu dovnitř, já nevím. Uvidíme, jestli můžu dovnitř nebo ne. Je zajímavý na tom, že v té době tady ta hudba nebyla úplně, nevím, jestli povolená, nebo nebyla úplně jakoby... No, rock and roll byl zakázaný. Byl takhle zakázaný dokonce, jako... Jo, no jasně, zakázaný. Tak to bylo zakázaný. O tom je ten film Piráti na vlnách, že jo? A z toho důvodu je prostě ten klub prostě asi 4 patra ve sklepě. Takže tam musíte jako po schodech, který jsou hrozně stylový. A jde tady by se za rohem na plagátu. To tady asi mohl hrát. Kucí! Ježiši Maria, Arctic Monkeys! Ještě stejně. Ty kráso! Havens. Tady ten člověk, ten hrál jako první, otvíral ten Woodstock. Yes. Všude po těch, ne vlastně jenom po těch schodech, ale i v tom klubu, tam jsou všude fotky lidí, co tam hráli a že jich prostě není málo. Tam hráli lidi od Richieho Havense, který otvíral původní Woodstock, až po, já nevím, Arctic Monkeys a Cooks a tak. A Adele, no jasně. A když tam jakoby sejdete po těch schodech, tak to na vás brutálně dechne, prostě jenom ta atmosféra. Boží. Budeš ze stage? Pojď na stage. Je to docela normální. Taková malá stage. Tak ten starý box. Je zajímavý, že ono to je fakt jakoby opravdu sklep, takže oni tam jsou takový ty klenutý stropy, masivní sloupy, že jo, z cihel. A všechno to je popsaný, prostě od stropu po zem, všude vidíte, že se tam někdo podepisoval, kdo tam byl a prostě to je celý posetý písmem a podpisama a... Nebylo by tam místo, který by nebylo popsaný. Je to velká píseň, jo. Je to síla. Co mě tam absolutně odrovnalo, tak bylo to, že ta stage je plná aparatury, kterou prostě Beatles používali v té době, takže tam je prostě basový Vox, který používal Paul McCartney a jsou 2 AC30, které používali prostě George s Johnem. A... co je? Nic, jak zabrušuješ do detailů. No jasně. A samozřejmě tam byly Ludwigy, který používal Ringo, že? Který jsou podepsaný a... je to neskutečný. Zajímavý na té stage bylo, že nebyla jakoby, jak je teďka docela normální, že je prostě do šířky, tak tahle byla jako do hloubky. Jako do prostoru. Jo no, takže to bylo hodně zajímavý. Mně se líbilo, jak si z toho byl úplně rozložený, takovej dojatej, hodně dojatej, to se mi líbilo, to jsem si já užívala. No. Takhle blízko tomu, abych se tam nerozbrečel jak malý dítě. Ty pláčeš. Já jsem rozložený na částici. Ten nejlepší klub na světě, já jsem v životě neviděl lepší klub. Já mám super merch, třeba tohle. To je přesně jak ten klub vypadá. A prostě celý ten klub je podepsaný všude. Všude. Ale to je všichni hlavně, jako doslova všichni. Já jsem úplně jako všichni.
je mi hrozně hezky, je mi smutno. A hrajou hezký písničky, tam je prostě basker na stage a je prostě asi si koupím tričko, ale jen 200. My jsme vlastně v Liverpoolu původně hledali i nějaký hard rock kafe a divili jsme se, proč tam není. A pak nám to teda došlo, protože ten Cavern Club je vlastně to samý, jako, protože tam mají i ty vystavené kytary, i prostě se tam hraje, je tam dobrá stage, je tam bar a... Mají trička, jasně. Merch. A mají tam bar, pivo, takže... No jasně, takže já si myslím, že by nějaký hard rock kafe úplně neobstálo v Liverpoolu. No a dál jsme si chtěli projít hlavně centrum a já jsem chtěla vidět Chinatown, protože je hodně fotogenický a takový estetický a já mám ráda prostě ty čínský brány. Takže nejdřív jsme si prošli centrum, který bylo teda plný umělců, plný baskrů, samozřejmě záleží na vkusu, některý byli dobrý, některý byli špatný. Že právě jsme v centru Liverpoolu, prošli jsme Matthew Street a Cavern Walks, byli jsme v Cavern Clubu a jdeme teďka do Chinatownu, který nevím kde je, ale jdeme na toho baskra, jdeme ho natočit. Okay. Tak pojďte. A je tady hezky, už se zase vylepšilo počasí, mě prší. Tam zase tady na mě kření. Hezký baráček. A jo? A Tomáš Cook. Tak jdeme. Nahoru zpívá hezky, má skvělou kytaru. Byl tam dokonce nějaký týpek, který vypadal jako leprikon. Jo, to je Celý zelený. A nepochopil jsem, co dělá, jestli zpívá, nebo jestli tancuje, nevím. nebo... Nevím. Pak tam byl třeba člověk, co byl převlečený za Transformera, jo. Co to je? Co to je? Ty kráso. Transformer. Ok, takže tak, má tady Transformers. Prostě lidi si tam vydělávají různě. No a právě takhle postupně jsme procházeli tím centrem, kde je vlastně i shopping centrum a různý obchůdky. Wow, Beach Boy. Tak, tady je mapa. We are here and we need to go to... Somewhere around... Yeah, here. Tak to není tak daleko. Jdem. Tak jo. Jo, teď jsme na cestě do Chinatownu. Ano. A pojďme se nějak kolem, takže teďka máme příčnou, kterou ptáme tudy a musíme se tam nějak dostat, akorát nevíme kudy, takže to musíme nějak... Tak bude prostě procházka. Tak jo, tak tak bude jo. velký labirint. Tak jo, tak jsme dorazili na místo a jsme v Chinatownu a u katedrály, tak se teď podívat s náma na jejich Chinatown Gate. No a postupně takhle projdete až do toho Chinatownu, kde možná jestli nás sledujete na Instagramech, tak jste viděli, že jsme vyfotili
To starý auto, no, jak se to jmenuje? Já nevím, jak se jmenuje to. Linky na Instagram máte dole v popisku, na můj, na Zuzky, takže dejte tam trošku lásky. Jo, starýho Ramblera. Takže jsme měli štěstí, protože zrovna do toho Chinatownu tou čínskou bránou projížděl starý Rambler. Takže já jsem nelenila, hned jsem šla fotit. Vlastně kousek od toho Chinatownu je potom anglikánská velikánská katedrála a to už tam zase začalo pršet. Takže jsme si to krásně... Ale ta katedrála. Tak to byla největší katedrála, kterou jsem v životě viděl. Co? Tak St. Paul Cathedral v Londýně. Jo, to je fakt. A tady ta vypadala hrozně jakoby majestátní kvůli tomu, že ono to jakoby jdete nahoru, ono to je... Já jsem za dlouhou dobu viděl prostě město, který je z kopce do kopce trošku. Jo, to je pravda. Protože Londýn je plochej a Manchester taky. A Manchester taky a Tewkesbury byla taky plochý, to byla malá vesnička. Tak tohle bylo prostě jakoby jak u nás doma, no. A právě ta katedrála byla jako na vršku nějaký, jakoby takovýho trošku jakoby pahorku a jak byla na tom vršku a byla obří a byla v takovém správném úhlu, tak to dodalo takový masivní feel tomu. Čus, tak jsme teďka u katedrály, takže už máme málo času. Už máme jenom 3 hodiny a musíme ještě stihnout nějaký jídlo nebo oběd. Přesně. Vypadá to na nějaký salát, nevím, něco vymyslíme. Skrnul bych to tak, že prostě Liverpool byl nádherný. Nějaká kapela Harry Styles a jeho Beach Boys. Já jsem teda pořád jakoby úplně rozkouzlený z toho klubu, kde hráli Beatles, z toho Cavern baru. To byl asi největší zážitek dnes. Takže to byla velká píseň. Pak jsme prostě dostali hlad, takže jsme zamířili do centra. Vzali jsme to přes ještě ty doky, protože jsme chtěli jít, to je vlastně to Beatles muzeum, já nevím, jak se to jmenuje. Beatles Story se to No jasně. Naše vlastní zastávka tady, tak jsme u Beatles Story. A vlastně jsme šli okolo ještě Liverpool Museum, že jo, kde je vlastně taková památka na Johna Lennona, protože tam je na tom štítu té budovy napsaný Imagine Peace. V tom muzeu je dokonce jakoby i přímo ta bílá místnost z toho klipu Imagine, takže to by bylo super, to jsem chtěl vidět. V tom Liverpoolském muzeu. No jasně. Takový tip, kdyby tam někdo chtěl jet do toho Liverpoolu a podívat se, jakoby, ať už žijete v Anglii nebo v Čechách, a podívat se tam, a nejenom kvůli Beatles, ale prostě nevím, vidět další město, který prostě vypadá super. Stránka visitliverpool.co.uk, tam jsou všechny typy v kostce. Bude to v popisu. Ty mají tam mapy, mají tam prostě ukazatele, mají tam všechno. Mají tam třeba i události, třeba mě trošku mrzí, protože jsme tam byli o týden dřív. V pátek potom měli akci, jmenuje se to Giants. A to je obrovský festival takových obřích loutek. To byla velká akce, no, takže možná příště. No. Jako 100% to nebyl žádný poslední výlet do Liverpoolu. To jako... Já jsem si to užila, jako pro fotografa je to tam ráj, doporučuji. Z těch doků jsme teda vyrazili to, jelikož jsme byli hrozně hladoví. Ty už to chtěl ukončit, jo? No. Jo. Z těch roků jsme si teda samozřejmě měli hrozný hlad, tak jsme se vydali na další hunt po nějaký super kavárně nebo super něčem, kde jsme se mohli najíst. Teďka v oběd vyhrálo klišé taky a to je Nandos, že peri. A dali jsme si takovou ještě malou okružní kůzi kolem toho obchodáku, který je super z tohohle důvodu. Já nevím. Ten obchodák je vlastně dělaný jakoby to, jako venku. Tam, kde není obchod, tak tam je chodba, tak takový ty chodby prostě, to není chodba. Jasně, tak ten obchodák vlastně byl to celý venku. A už jsme směřovali své kroky zpátky k autobusáku, který nás k autobusáku, který... Jako co chceš říct? Nevím. A potom naše kroky směřovaly na autobus, aby jsme se vydali zpátky do Manchesteru. 20 nám to jelo a v půl jsme byli v Manchesteru. Dobrý? Jasně. Hodinku od Manchesteru. Autem určitě i kratší, ale my jsme jeli autobusem a bylo to v pohodě. Tak děkujem, že jste se koukali na tohle video. Kdyby vás ultra něco zajímalo třeba, nám to házíte do komentářů, dávajte nám trošku lásky, vyvalajku, odebírejte, protože to bude určitě hrozně víc. Sledujte nás na sociálních sítích, takže určitě na Instagramu. Můj Twitter umírá, takže mi prostě můžete sledovat na Twitteru. No, teďka vlastně si můžete projet i fotky, které tam postupně budu přidávat z Prahy. Tak jo, tak se mějte hezky a zase u příštího videa. Ahoj. Tak čau. Počkej. Peace.